Pojď, Kubí. Vytáhni něco hodně dobrý. 11, OK. Jakub Kuba Terminátor. Jo, dobrý doktore. Můžu pick, můžeš Dendo, vyber si pick. Ale ještě předtím, než tato video začne, budu moc rád, když hodíš odběr a zvoneček na tenhle channel, protože víc jak 54% z vás tady nemá odběr, takže budu moc rád, pokud sem ten odběr hodíte a podpoříte mě tak. Dále budu moc rád za follow na mém Instagramu a follow na Twitchi, kde probíhají streamy, takže určitě někdy doražte, budu se na vás těšit a užívejte video. Pátej, tak pojď Dendo. 8-3, no zatím teda nic moc. Tam někdo chtěl 8, 6, 7, 8, 8, 8, hoši pro vás chtěli 8. To je asi nějaký ty special karty, kde to je? Protože si kdy byl Bandit streamer, asi 9, no tak pojď od strku. A hrady. Ty vole, vyzbírejte se. První, tak pojďte. Ty vole, Erling Haaland. To je Haaland de Haal. First up. 7, 2, 4, 6, 7. Ty vole, Ter Stegen. Vamo. Jak jsi třetí? Pojď, tak pojď třetí. Nazdar Chechtí. 8-5 taky dobrý. Druhý, pojďte. Chechtí, vyber si pick. 14. Tak pojď. Wow, Chechta de Hecht. Keylor, Neves. Dala z 19, 14, 16, 18, 19. Ale walkout jako. To je čtvrtý walkout po sobě. Ne, není tady, to je potom škriňár. 12. Memphis. 25, tak jdeme 25. Zklamání. 20, 14, 16, 18, 19, 20. Tři. Třetí tady nemám. Potom ve 23. ještě něco bude. To je tenhle. Tak pojď Kuba. Aspoň jsem čtvrka. 24, tak pojď Sigma. Jacko. No se prosím, Marťo, dělám to podle... Jo, takhle hejtí, tak určitě, tak to uděláme. Že to 24, 23, 22, hejtí, pojď. To ale 8 čtyřka hejtí, to je dobrý, to je dobrý. Desátej. Tak pojď desátej. To je Papu Gomez. Nazar Rendič, ahoj, ahoj. 17 za ten resub. 13, 14, 15, 16, 17, tak pojď zpíňo. 6, tak 6 je pro vás. Jakou special kartu? Chce někdo čtvrtej? Nazar Mandis, ahoj. Čego, čego, bro. Jo, ještě čtvrtej. Hoši, pro rodinu. Kámo, kdyby něco padlo, tak pustím i songu. Pana doma Toreta. Gorecka. Hoši, je tady 13, 16, 18, 21. 21, Luky, pojď. Jakože na, ano, ano, přesně tak, Bendič. Tyjo, taky nic. Jak se máme, docela pohodička, Mandy, co pak ty, jak se daří. Meníč, pošli mi odkaz, je tam nějaká zkrácená verze, jenom na to prosím. Nebo si to pošlo z mobilu. 16. Teď mě práce nějak pohoda, tak to jsem rád. Ty vole, ale... Jako rodina. Už jak pro rodinu ten poslední, ne?
To je jako dobrý, když tak vezmeme. Takže je docela dobrý. Děkuji, Kubi. Jo, počkej to, Hoši. To je náhled tady toho balíčku special. Bude workout? Je tam? Co to je za kartu? Vědíš, to jsi hrál? To si pamatuju. Kolik to stojí? 13? 28k? Tak to se vypatí ten balíček koupit. Tím dál průser, co jsme viděli, chodí z toho celkem šít. Já jsem viděl třeba moc Ernejna dneska. Já jsem měl celkem good na to, že je za free. Já jsem ještě nehrál ani jednou, musel měl točit video. Nějaký player review. Takže... Takže tak, no. Mám dochodit Krajv, to bych bral, no. Snad nic, Velde, no. Snad nic. Díňo, s čemu se směješ? To je poslední video, co vyšlo, prostě. No nic, chlapi, jdeme na to. A protože jsme rodina, tak budeme otvírat jedině s tady tou písničkou, jo? Já doufám, že jste ready, chlapi. Jdeme na to. To není bad, jako. Mělo to být horší. Jsem Roberta. Na Carlo se nezahraju. Ale, jako Cantonu, to jsem hejtil, že jo. Jo, Cantona jmenuje, takže to jo, ale Manchester United už jsme hráli a Cantonu už nepoužiju. Za to, mám ještě nějakou víkendovku v plánu, odehrát. Brazílie tým. Jak ikony, tak současný hráč, takže tam by se mi krásně hodil Roberto Carlitos. Takže já si vezmu Roberta Carlitose, toho fan týmečku. Já se ti kdo pošel toho týmu, ano. Vezmu Roberta, lepší rating do SBC, to je pravda, no. Já vezmu Roberta Carlose, ať to mám do toho brazilského týmu. A... Real Madrid passing present, to asi ne. A ty free kicky s ním, jo, ty free kicky s ním, ale jako mi padne ještě R9 z tohoto peku. Pokud se na to, walkout, ikona, Brazílie, je to tam. Pánové, tady to je Velda de Velt, Veldič, Velda, co chodí pozadu. Velina Velt, a my mu jakoby jdem otvírat. My mu jakoby jdeme otvírat taky Icon Pick. A mě by zajímalo, co Veldovi přejete. Protože jako tady to je do YouTube videa samozřejmě, takže mu musí právě něco dobrý a tady pustíme zase song pro rodinu, že jo? Uši? Jo, no. No, tak uši. No dobře, aby na Mekáč čekal tak dlouho jako já, jo? Menže, ale ty na Mekáč čekat nemůžeš, protože my jsme rodina a ty co? Ty od pondělí máš režim tvrdej. A my dneska jdeme na fotbal, Jakube. Ty se dneska dorazíš a my jdeme hrát fotbal za chvíli. Takže tak. Jdeme na to. Vel, zase, můžu jít na to, seš ready? Seš úplně vyzbíraný a... Snad se klepu u Vel taky. Jako za rodinu, Mateus. Jo, nabitej tým. Pane Velda, beru Mateuse. Mě zajímá, co tam máš za tým, protože tam nic nebude, že? Jako Mateus je takový rodinný typ. No je to tak, to je rodinný typ. Máš tam vítěze za tého míče. Já tady mám hlavně vítěze našeho srdce. To může být můj jediný hráč týmu, no. Ty nemáš tým, jo, tak paráda, no. Tak já ho vezmu. Ať máš teda aspoň jednoho hráče v tom týmu. Děkuji mnohokrát, pane Velda. Ještě se na to teda kouknu a počkej. Ale název týmu dobrý, ty máš dobrý, docela dobrý výsledky. Jo? Tak super.
Jo? Nice, tak... A máš tady zelený link?